Zotežíka, až tam nerodíka, až poslední věd a po vystoupení. Ale to nevadí, já jsem na tebe zvyklý. Daj vám, pánu, krásný večer, všech, jak jste tady, bez rozdílu věku, pohlaví, zdravotního stavu, bez rozdílu vzdělání, národnosti. Všech vás vítám, ale musíme pozdravit daňových poplatníků, to jsou ti, co pálí v pěstitelských pálenicách. Já bych se ale radši privítala všech těch, co dodržují ty tradice a pálí pěkně doma. Tak jak prvé. Však já si to pamatuju, když jsem byla děcko. Já jsem se vám narodila naším už trošku později. A můj tatíček, teda nebyly ty ultrazvuky a doma už mi měli dvě děčiska a tož byli přesvědčeni, že budu kluk jako Janíček. No a tož narodilo se toto. Tož po tatíčkovi a i s prsama. Jako babič, oni byli ještě muzikant a já teda ještě na nic nehraju, ale však ještě možná, že důvodně se naučím. No a když jsem se zvrátil k tému pálení, protože já jsem tak rostla, bylo jsem s ním do 10 roku, to šatíček mě posadili k tému kotu a dali mi tam takovou legátečku a podají, paní Junko, tady to takto měníš, tady takto a potom zase i takto. Ale paní učitelce nesmíš nic povídat ve škole. Ne, však byla jsem poslušná, ani jsem nepípla. Tož tak to bývalo spěšejší, že? Tož no, bývalo to tak. A u nás v dědině máme takový letitý zvyk, že silnicu a děcka si děláme doma sami. Jak já jsem teda ještě rostla, no a ty děvčata, ty moje sestry byly takové pěkné. A já jsem byla taková pihovatá, no a můj tatíček se na mě tak smutno dívali a povídají, no ale děvčico, poké máš ty pěvy? Tož mama nemá pěvy, já nemám pěvy. Já povídám, tož ale tati, ale soused je celý pihovatý. Víš, pano, já se ti musím značně svěřit. Já jsem tak strašně šťastný, že zrovna vy jste naši sousedé. Jako konečně, jako, že máme normální a rozumné lidi vedle sebe. Škoda, že my jsme takové štěstí neměli. Jak se vlastně poznají ty dobrý sousedé? Dobrý soused se poznají velice lehko. Dobrý soused rád pomůže sousedce. Hlavně, když není manžel doma. A dobrá sousedka ráda sousedovi přidrží, když je potřeba. Víš, tak jak také já pomáhám tobě. No, ty se z mě toho napomáhal. Daj mohou být. Ještě dýňa šli. A co to bylo včera? Když po první začalo mrznout, doletěla k nám, nešťastná, jak když střídně nemohla najít zuby, v očách slzy jak šamprle a že máte zamrzlý koutek na dvoře. To co bylo? Já, ty myslíš, že jsi s mojí starý zamrzel v té hospodě? No to mě ani nespomínám. No a ty se divíš, však byl mráz. Ráno, jak jsme šli do hospody, na schodku jiná matka, tvojemu pověli nohy, jeden se mu švácl. Ty, pano, a nestalo se mu nic. Ještě nic. Je zakutý v kůpelce, ale však počkej, až ta svina vyleze. Pano, já, víš, ještě to jsem ti chtěl řec. Prosím tě, to se musíš opalovat na dvoře, když já se čuhu, no? Víte, já vám to povím, fana, má takové krásné, jednodílné plavky, černé, výstřih z balkónu až do přízemí. Jo, to je podívaná. Kde jsme o čem to mluvili? Jaj, že se nemáš opalovat. No co si myslíš? Ty si myslíš, že já jsem ze dřeva? Poslouchej, pano, jestli ty mě budeš drážit, tak to nedělaj, lebo já se ve mně probudí zvíře.
Ja ty myslíš o sebe, toho já se nebojím. Ženo moja zlatá, čuješ to? Moja citová istoto, po 40 rokoch, čeho já jsem se nedočkal. No vidíš, že mi připomínáš tu tvoji. Právě jsem se tě chtěla zeptat, kdy ty vlastně poznal svoju ženu? Až za rok po svatbě jsem zjistil, co jsem si vlastně vzal. No, sa povídá, že chlapi zmoudřijú až po svatbě. Zmoudřijú? Věru, zmoudřijú. Ale to už je nenapred. A moja žena aj brble. Ja, to jsem se teď zjistila. Povídají lidé, že velice je ukecaná a ubrblaná. A co, to mě je to až luto, jak ty to s ním vydržíš? Děvčico, co ti mám vykládat? Letos jsme byli na dovolené u moře. Však ani tam tu papulu nezavřela. Když jsme se vrátili, chodila po celé dědině a všechny se chválila, jak má pěkně opálený jazyk. Já budu dělat tu svatbu. Poslouchej tam. Už se o tom vypadá. Že budeš dělat svatbu. Jaká je ta tvoja dcerečka? Pověz. Tož, děvčice je šikovná, pracovitá. Roubuša už má též dost, tož, co mi ne. Len ti já nevím, kolik já za tu svatbu zaplatím. Já, děvčico, mňa sa neptaj na toto. Toto sa radši mňa ani neptaj. Já jsem sa ženil před 40 rokama a ještě dneska je to furt platí. Minulý týden zrovna moja mi řekla, chcú nové kozačky. Za chvíľu je zima a co myslíš, že budu chodit bosky? Ľudé, navštívili jsme 8 obchodů. Vyzkoušel 63 botů. No to bylo hrozné, to bylo jak kdyby si kupovala boty z Toroška. A nakonec jsme koupili jenom kabelku. To se vybaví takové, protože my chlapi, úplně něco jiného. No prosím tě, že tě huba nebolí, vy chlapi, vy jste ještě horší. Teďka minulý týden ten můj starý jel do veselá. Dala jsem mu 200, povídám, prosím tě, kup mě tam dvoje tepuje pančocháče. Co myslíte, že si koupí? 10 rumů. To je jeho. A povídá, mamo, tebe by ty dvoje pančocháče neudělali takovou radost, jak mě ty 10 rumů. Co mě to povídá? Ano, viděl jsem tě minulý týden jít o doktora. To zase zhrál na důchod, že? Pro Boha, co ty můžeš mět za bolestí, taková mladá, krásná, nesmrtelná, co tebe může bolet? Teda, Benošu, to koně na tebě mrzí. Ty vůbec nevíš, co to je za bolest, toto, ta migréna, toto, ta hlava. Čili ta páter, to nemůže se otočit. Ani na jednu stranu, ani na druhou. A čilkaj toto, ty krpále, to je taková bolest, ani muž neudržím kolikrát v ruce. A kolena, to ráno myslím, že ani nestanu. Ani že to nerozejdu. A čilkaj ty paty, víš tam, ty ostruží, víš, jak to píchá, za ní dá chodit. Počúvaj, stoj. Já jak tě poslouchám takto, tak se mi zdá, že tě bolí moje vlasy. Ale poslouchaj. Tady na dědině se všetci známe. A včera nad ránem od tebe šel mladý chlap. To co bylo? Prosím tě, Venošu, ještě toto. Tož jedno jediné místečko, co mám na svém těle zdravé, ale to nezávěří.
Veď ja som nebyla na plagáte napísaná.